večer, já vás vítám na dnešním autorském čtení a dnes mezi nás přišla paní Viola Fischerová. Vážení fanfáry, mě ještě nikdo nehrál, ale bylo to pěkný. Podívejte se, já budu dneska číst knížky, která se jmenuje Před konec a ta knížka byla vyprovokovaná vlastně velice dlouhým a trápivým umíráním mé kamarádky a potom umíráním a smrtí mého bratra. Takže ten předkonec, když má člověk 70, tak se teda velice radikálně přiblížila. Člověk už nemá jako pocit, že smrt je, že se smrt nekoná. Prostě je už v tom období, a takže ta třetí část, první je věnovaná těm příběhům, který jsem znala, a ta druhá mému bratrovi a třetí je prostě o mých kamarádkách, vlastně taky o našem babinci, o tom, jak se člověk cítí na začátku před konce, nebo možná už v něm úplně, to je. To se neví prostě. Moto té knížky je: taky ti občas unikají slova, živá ulice ubíhá do temna zeleně, taky se v noci budíš a leká tě před konec. V moři se vznášejí bílé, růžové, fialové květiny. Kdo se jí dotkne, najde ve vodě oheň. Vržené na suché kameny poznají, jaké to je být cizí na zemi. Těla bez krve, medúzy, na pláži dlouze utloukané kovovým lanem. Až k nebi sahá krvavá hora hlafa peří těch, kteří neulétli. A je to tu spiknutí. Ti nebeští kálejí viry, ti na zemi je mstivě zobou. Chcípají jako ti se zakroucenými krky, co nám po statisících na oplátku zvěstují smrt. Jako ve škole. Ti, kteří letos postoupí, a jiní, co to mají nahnuté. Primusové s děrami v paměti, skokani oholi. Ti, kteří tuhnou a bojí se stropu. Ti, kteří se z toho zastřelí. Ti, co jim to fuk, pokud se doplazí do svojí hospody. Ti, kteří nemohou a pro někoho musí. Ti, co v noci pláčou a ve dne nenávidí. Ti se sazeničkami květin. Ti, kteří čtou knihy, aby se dověděli. A ti, kteří už vědí a prosí o odpuštění. Joskovi a Bohunce. Ještě dýcháš a už si cizí. Nehybné tělo na posteli, již spí a už se neprobouzí. Kde jsi tam, kde jsi, že se nenavracíš? S hlavou smrt, vnou lásku, co prosí, u brány s úzkými dveřmi. Vrať mi ho, pane, nebo ho vezmi dovnitř, když si neumí sám otevřít. Resce. Ne strach, už osud, poodkrytá roura. Nemáš Parkinsona. Je to prý degenerativní nervové onemocnění. Těžce vyslovuješ, kameníš, máš závratě až padáš. Nalomila jsi s ruku, rozbila hlavu a pořezala záda. Takhle se len nezabiješ. Ani sama ne. K tomu ti chybí odvaha, řekla jsi. S tím srdcem jako zvon. Když sní, vidí tuhou tmu, z
na úlek pádu ze srázu a zezadu tupý úder do hlavy. Volám jim, ať se ním přijdu do té staroby, kde není s kým mluvit. Pak se však stydí, že se nedokázala vyhnout smrti a leží a mlčí. Nikdy víc vůní jasmínu a trávy oknem, výskavý smích schodby a klepot sandálků, těla bříz v dálce na kopci. Víš ještě, že už nikdy ani to málo? Zpívám, bručím ti do ucha jako včela. O jaké sladkosti sníš, když na mě tak namahavě ceníš úsměv? Na jazyku nic, nad sebou prázdný čtverec, živý strop a hrob. To prince Bajaju prosil jeho věrný kůň, aby mu za službu setnul hlavu. S krvavou šíjí z jeho ruky mě nesmířila bílá holubička, co vzlétla, zakroužila a odletěla. Až tady na tvojí postelí mě doběhli princ Bajaja a jeho kůň. Ta druhá se ještě šourá, ale neví, kde je. Vídá tu toho prvního, co mu z něj šlehal tenký had a ten jí nakapal. Matku, která říká, že už jí doma nesmí na záchod. Od toho druhého dostala k svátku zlatý zub. Ten skočil z mostu. Proč jení pořád nosí ty věci, škeble, zuby a oblásky? Zrovna dnes v noci. Ta třetí umírá s otevřenýma nohama. Sama. Muž nechtěl děti. Ty dvě jí vyškrabal jehlicemi. Po druhé jí zachránil penicilin. Doktor, co k ní denně chodil, a neoznámil to. Říká, že byla v životě 4 dny opravdu šťastná. Na horách z jara, louka z půlky sníh, z půlky sněženky. I on byl jiný po mrtvici. Ty 4 dny byla s ním. Ta chromá, co ještě doma pořád naříká, že jí muž nikdy nepodá, oč ho tolikrát prosila. On bezradně slzí. Zase už neví, ačkoliv chce. Její divoká psice za nocí pláče. Ve dne poslušně tlape u každé cizí nohy. Jiná stará válčila s lakovinou hrdla a s ouřadama, aby se kostry za dráty proměnily v 8 koní. 2 kopily pošly a vyhrála. Milovali od 16. Život protancovali v tunelu podél trati. On bývalý za otce Němce, ona bývala ze statku. Prolezlou sklerózou jí nosí na rukou, zdvíhá na koně, tlačívá na vozíku. I ve spánku jí drží za ruku, aby neodešla. Herbertu Ernstovi. V 45 mu začaly odcházet klouby. Z 9 jazyky měl mezi srbskými kulkami pozbírat, kdo se dá ještě opravit. Když od 300 činovníků chtěl pro chlapce s pažemi za 70 000 už jen pár deseti z jejich kapsy, aby se oživily uťaté nervy, a nedostal ani frank, rozplakal se a poslal je do prdele. Vyletěl spravedlivý, co na nich stojí svět. V 55 se nepohne. Jiřině Topolové.
Stařec v posledním tažení, žena odnesla uši pantofle, něco chce. Sestra, ještě dítě. Máte bolesti? Chcete napít? Mám vám přestlat? Vyměnit pleny? Bere ho za ruku. Chcete poděkovat? Stařec otírá ústa. Tolik křížů a nikde Kristus. Tolik přibitých těl a nikde kněz. Duše a duše na jazyku a nikde naděje. Část druhá věnovaná bratrovi. Jak se otloukají polední ptačí zpěvy obolavá kolena. I já jsem lítala vysoko švitorky a rozdávala se z lásky. Taky jsem tenkrát nevěděla, že dolečí její kořeny a hlína. Nejdřív je to jen tlak, jak když se v hrudi kuladí zelí nebo kapusta. Každopádně něco, co se nás netýká, vždyť býváme jinde. Když potom vykašleme dvě vlákna čerstvé krve, nestačíme žasnout. Je tam, mezi plícemi a srdcem, hlávka, nebo co? Můžeme se dohadovat, kdo nám do hnízda nasadil vajíčko raka, co uskřinul sestřenku a teď jde po tobě. Byl to ten s citerou, pošumavský slavík, co ze sásky přeřízl slečinku ledovku, studenou babičku. Ostatně jako chlap nestál za nic. To o něm řekla krásná paní lesní se čtyřmi dětmi. Proč se nevdala po jeho smrti? Nechtěla už být nikomu za matraci. Co na něm měla ráda? Ach, měl takové hebké kudrnky nad ušima. Žárlil na ní, když se bavila výhradně s pány. Vláčel jí za vlasy kolem myslivny a ona odcházela do lesa s jeho psy. Jednou postřelil laňku. Měla v očích slzy. Od té doby na vysokou nestřílel. Umřel v 59. Víc o něm nevíme. Je to ta sklepety a nedá se vybrat. Říkáš, je mi 77, tátu jsem přežil o rok, tak co chceš? Třídíš knihovnu, skenuješ fotky, rozdáváš přístroje. A pak? Jednou to přijde, smrt ve vlastním těle, čistém a spořádaném jako byt, kde ve zdi vlhne cihla, šíří se houba, roste tíseň, již se nezbavíš. Zbývají ti oslnivé stavby v slunci, jejich nesmrtelný tvar. Chceš do Řecka. Varuj se však kaktusového pole. Hnízdí v něm přízračné podoby smrti. Vnitřnosti zeleně. Vždycky se se mnou přel o Boha. Co teď? S tvými věčnými atomy v nekonečnu bez světla. Ještě si tě nepodává temnota? Proč jsi v létě tak dlouho civěl na hrob mého psa? Spálili ti půlku smrti. Nosíš ji v sobě zraněnou, nesmrtelnou. Dřív než ji odkopneš s tělem, mysl na toho kněze přírodovědce, co napsal o zázraku stvoření. Jak si mínil, že až na to modlení má pravdu. Nebraň se, tvá skvělá levá hemisféra narazila. Zbývá ta pravá, otevřená pro tvého Málera a Bacha. Pro jiné vzorce existence. Chceš je snad popřít, stejně jako Boha? Přemýšlíš nebo sníš?
nad snímkem toho andělského děcka, co klukům k uzmutým hračkám přineslo další a nažalovala ní z tváří rozťatou prutem. Nemůžeš si vrátit, co si tak brzy tušil o milosti? Svět ti ubíhá do kopce, jak moře k obzoru. Už nestačíš. Co nám může vzít víc, než nezvěstné hry, drobné krutosti? Už století mi necpeš do pusy tablety uhlí. Co víc než smích, něhu ve dne a úzkost za nocí. Ta spálená se mstí, jde ti po srdci. Aspoň se neudusíš. Světlo, stahované nad stůl, bylo slabé. Za kruhem všeru až do stěn rostla obývaná smrt. Věděl jsi, že v noci sahá po mamince? Tenkrát, před štědrým večerem, si mě však vytáhl z úkrytu pod stolem a sevřel do náručí. Nemohu ti to oplatit. V té knížce stojí, jak umírají děti, co vědí, tuší a kreslí, co se jim otevírá. Nestrati, bude se mi hodit. Cukroví jsme doma nikdy neměli dost. V těch krabicích jsem ti přivezla kválinecká kolečka, rohlíčky, išelské dortíky a úly. Samé máslo a ořechy. Nechtěla jsem tě zahanbit, abys mi musel říct, co všechno už nesmíš. Tenkrát býval sníh fajn, když jsme se na sánkách řítili z kopce, dole přeletěli potok a domů se vraceli večer v teplácích zmrzlých na kost. Ten dnes dává víc. Zasype, alespoň na pár dní, zející hlínu. Zdeně, nad láskou přímáš Saturna. U lůžka se ti však zjevila ta dávná postrácená milá a zaprosila ani hospic, ani LDNka. Konečně tě má. Oči smutné, uplakané, ale nenaříká. Chtěl by se zvrátit do 20? Ne. Ani k Daniele? Ne. Měl bys tam lásku, byl bys zdravý. Abych to ještě jednou zkazil? Ne. Kdybys ale věděl, co víš teď. Jsem unavený. Kdyby ses chtěla vrátit? Ne. Znám jenom jedno, co by to bral. Jan Vladislav. Nevyznáš se sám v sobě. Chceš odstrčit tělo a povzbuzuješ srdce. Jsi na dně. Žere tě hlísta v plících, jen jedny teplé ponožky a potom zas dvoje. A taky, že nemůžeš číst. Namluvila jsem ti zprávy mrtvých, kterým se nechtělo ze světla. Zasyčel jsi, že nechceš nic. Ne nic. Ty kazety jsi nechal. Řekl jsi mi, žádný kámen. Chci na loučku. K mámě. Ty víš, kde je. Na postelích utonulé maso, plesnivé nechty a mý úst. Nespící, spící oči. A život pouštěných dožil, přivazovaných k mříži fáči. Nech to být, když mátrá po kanile. Je to můj brácha a už chce pryč. Soumrak v pokoji přebíjí televize. Za oknem kupé, rychlá tma, finiš tvých posledních hodin. S polibkem na zbroceném čele, studenem na mých rtech. Už nepromluví. Pane, a neřekl mi, zda-li tě našel v těch koncích, kde zbýváš. Díl třetí.
Jak se lekáme, když vyletí kámen těch kruhů na hladině, než doskáče. Obraz, co se mine a nikomu nechybí. Uzavřená zrcadlí voda, nebe a klid. A zas je po smrti. Můj Mírovi, jen si sedněte na pohřební hostině k těm, kteří jsou rozvedenou manželkou, obtížnou tchýní, lačným synovcem, lhostejnou švagrovou a stejnou dcerou. Pojezte s nimi za mrtvého a pijte. Pak se dovíte, o co se zraňovala žena, po čem toužila tchyně, jak měl synovec před sebou bratra i otce, a ta dívka je uplakané dítě. Zhledáte, že krev není voda ani jed, a spor o ten barák, že byl holé neštěstí. Byl si ochořelý, tenká výseč v hlavě i v srdci, sám sobě Robinsona Pátek na ostrově. Já se s tím, brácho, mohla srovnat, ale tvá žena, první a druhá, a zbytek milenek. Teď po hospodách přebíráme mák, hrách a žal, co tě přežil, co jsi byl i nebyl, co ti chtěli dát a co jsi nepřijal. I naše děti šedivějí, v ulicích prázdné rysy zdí z kdysi, už bezdávna. Není koho se ptát, kde je hospoda, kam chodívám s otcem, dveře ke staré paní, která si uměla modlit a věřila na nebolestnou smrt. Každé léto volali v Marčaně starci na zdi. Signora, jak se daří? Odpovídala jsem, dobře. Nebo Pavel umřel. Taky umřel Josef. Letos je zítka prázdná. Rozkvetly před ní dvě kamenné mísy. A nikdo se neptá. V noci jsem byla v knize oddělení lidí na nelidi. Za rohem zněly zpěvy, rostla úzkost, ale nikdo jí nevěřil. Jen děti, honěné jako krysy, hledali zoufalé skrýž. Do pokoje smrti jsem vešla bez nich. Před sebou okno do kořán, temný vesmír a hvězdy. Ještě mě napadlo, proč se tam tak deru. Lítost se dostavila ráno. Naschvál jsem si nevšímala, jak se vznášíš na podpatcích, bílá hlava, bílý šál, bílé boty, olepená srstí nenarozených jehňat a sama už v kleštích, které tě taky vervou ze života. Jak se nás značkuje a škaredí, potně sčítaje, komu jsme dali a komu ne, ty krásné markitánky, co si tak často pletly lásku se soucitem. A jak jsou pilné ty staré holky ze slovníky a počítače. V kapse na břiše 2-3 vnuky, ráno poskakují, večer se plazí a za nocí se tisknou k tváři tu krásnou fotku své zmizelé lásky. Tak nepodobné sobě ve 20, až nás ani návná láska nepozná. Kdo byly ty hezké holky a kdo jsme my? A bude hůř s tím obličejem stařen matek z fotografií. Napůl neznámá bába, napůl známý děd. Haně, tvá dcera to zvládla, vymkla se drogám. Zeď pracuje občas. Za to čtyřletá vnučka vidí do daleka. Babi, až se zas narodíš a budeš mít děti, nezapomeň kupovat v lékárně ty mokré papírky.
jsou moc dobré na prdelky. Vidíš, alespoň víš, co tě čeká. Tak docela nevíme. Ten stařec chtěl těžké dveře otevřít nám. Stařena na lavičce prý kdysi taky tak hezky chodila. Vychrtlí pes u popelnice, než se rozmyslíme, před námi uteče. A co se počítá? Pokoření ještě muže, bolest už ne ženy, zaváhání bez naději psa. Nevina na nevinu, od rána do večera. Náhle mezi jedním a druhým krokem postala z bláta zelená tráva, kde jaká kostra v zahradách zas obrůstá. Plod se ztrácí v zlatém dešti. Učiněné z mrtvých stání, jenom projdeš dveřmi. V sedadle zesedlé do klína nehybné oči zaskly. Tak vypadají ty stydké pergamenové zítřky a pozítřky z duší, co v úleku hledá v parku na Karláku náměstí. Ještě jednou mi řekni, ať tolik nekouřím. Takové divné dění, jako když dítě zatrne. Přežiju toho kosa v trávě nebo on mne? Dubnová srdce listí, kdo koho pošlape nebo pokryje. Co to knínka? Hlava dívky na tmě za sklem, podivná lebka, s vypouklým čelem, bez sněžného obličeje, který proděraví, shoří nebo zníje. Bráníte se, ty verše jsou kruté. Bráním se, jde o bilanci a účet. Je lepší vědět. 4. Bože, jedli jsme zakázané a vyhnaní v říchu žili krvavě. Té podřezané úzkosti a hrůzy, co jsme spolikali, z boží milosti, ze svobodné vůle všeho páni. A teď jsme na řadě. Taky jsme přibíjeli na dveře psy o výročí, že neštěkali, když byl ohrožen Řím. Ty jsi, pane, na kříži volil Boha, ale ti psy. Večer před Velkým pátkem však děti sní, jak tě vysobozí z vězení, aby tě nebyli jako koně, co upadl na dláždění. Pane, dej jim, ať na louce v ráji potkají toho koně a taky ty psy, rabony. Finito. Zeptat, jak je tady zvykem, tak vám přinesu mikrofon. To je vždycky ten nejhorší předmět vyučování. Dobrý večer, jak vidíte, tak někteří hosté už se nemusí hlásit a hned jim nesou mikrofon, stačí se jenom usmát. Takže bych chtěl za ten mikrofon poděkovat a vám a tu otázku, na kterou už někteří zde sále čekají. Narodila jste se u nás na Moravě a k čemu se hlásíte? K národnosti moravské nebo české? A pokud ano, tak proč? Děkuju. Tak já občas říkám já su, takže to by svědčilo o Brně. Na druhé straně jsem zase žila jako v Praze a v Bazileji a v Mnichově, ale tak upřímně řečeno, já jsem nejkrásnější rok svého života snad jako v dětství prožila v Třeboni. A když jsem napsala dlouhou báseň Město mého světa.
To se sice posléze jako velice změnilo. A teďka, když jsem tam přijela, tak jistě ta třeba mě taková vyčinčaná, růžová, všecko se tam tak skvěje. Já jsem tam pořád hledala tu černobílou, třeba kterou jsem znala, tu třeba mého mládí. Já samozřejmě vím, že je fajn, když jsou ty baráky nově natřený a tak, a když je tam tolik restaurací, no ale ty rybníky tam zůstaly naštěstí stejný a ta hráz taky. Takže teda bych řekla, že ta Třeboň. Chcete se někdo zeptat ještě něco? Ale tak jistě, jako mám, já když jsem přijeli z té Třeboně, my jsme tam byli jako rok za války a pak jsme se vrátili do Brna. A já jsem samozřejmě nevěděla tehdy ještě zpočátku, o co šlo. Že, protože já jsem byla v Třeboně naprosto nejšťastnější člověk, protože to bylo jednak jako město dětství mý maminky. Že. A máma byla opravdu jako lirický talent, a takže mě tam prostě zaklela naprosto do pohádek. Já jsem se tam pohybovala ve světě čirých pohádek, že tady byla cesta, tady byla lavička, musela jsem jí pozdravit, lavičko přivedl mě na druhou stranu. Pak si vzpomínám, to byl takový jako zážitek, který mi úplně bral dech. Když jsme ráno vstali brzo, tak mě máma zavedla do takového hájíčka. Tam zřejmě ten hájíček byl napadený zřejmě nějakýma broukama, nebo já nevím čím. Ale každopádně oni tam nechávali strašlivou sílu pavučin. A jak bylo ráno padala rosa, tak ty pavučiny byly naprosto stříbrný. Máma mi řekla, já nevím, znáte tu pohádku o Bětulince, jak tančila s těma vílama, a oni ji pak odměnili těma tím listím v košičku a oni z toho byli zlaťáky. No tak to já měla absolutně, to bylo tutovka, že to je přesně ten hájíček, kde tam, protože tam byly ty pavučiny, takže to jsou zbytky těch závojů, těch vil. No. A když jsme se přestěhovali do Řečkovic, tak to byla pro mě, já si vzpomínám, když jsem vyšla z toho našeho domu takhle jako po těch schodkách do zahrádky, tak jsem teda měla opravdu pocit, že já nevím, prostě nešťastná šafářů dvoreček a absolutně ztracená. Měla jsem tam ohromný štěstí, jenom že právě v tu chvíli přišla Hanulka Umlášková, taková malá holčička v takový bílý zástěrce, a jak ty děti, když jsou v rozpacích, tak jako malovala po chodníku a říká, holčičko, nechceš si se mnou hrát? No a tak začala jako velká moje vlastně v té Třeboni se milovala Zdeničku, později Chuchrovou. No a tohle to byla ta druhá moje dětská láska. S tou Hanulkou jsme zažili mnoho her, protože s ní se dali. Ona pak dělala architekturu a teďka vlastně maluje. A s ní se dali vymýšlet hry. Máma říkala, že jsme se kolikrát tak strašně smáli, že měla pocit, že se zadusíme. Tak se šlo vždycky podívat, co se tam děje. No. Tak to bylo. No a dneska jsem točila tam pro ten pořad Česko jedna básy. Tak jsem se vlastně uvědomila, když jsme tam byli v těch Řečkovicích a tak, jak jeho přece jenom kolik tam mám vlastně takových jako naprosto živoucích vzpomínek, že to začínalo jako u toho, že jsem tam, já už jsem tam byla se svojí kamarádkou Alenou Dvořákovou, která mě tam zavedla, protože já už jsem tam netrefila, tam se to skoro všechno jako změnilo, že? A tam jako ještě takový zbytek starého mlejna a u toho mlejna byla obrovská smuteční vrba a ty větve spadaly až úplně na zem, takže to vypadalo vlastně jako takový veliký zvon. A to bylo pro nás ještě s mojí kamarádkou Hankou Zahajskou velice důležitý místo, protože my jsme spolu psali román, teda v ústním podání třeba říct, ale každá vždycky jednu kapitolu. A vždycky, když jsme se dostali jako do nějakého srazu, prostě nám to nehrálo, a nebo když to bylo tak napínavý, že jsme prostě to nemohli odložit, tak jsme vždycky zalezli pod ten zvon, kde nás nikdo neviděl. Tam jsme teda vyřešili naše literární problémy a pak jsme čekali jenom, kdy zazní z kostela 12. A musím vědět, že musíme ještě počkat půl hodiny a pak jsme šli domů. No.
ale podivu to na nás nikdy neprasklo, ačkoliv jakmile se to blížilo k létu, tak jsme teda jako tvořili čím dál častěji. Takže jsem si uvědomila, že tam jsou místa, které už vlastně dneska neexistují, že tam už je to všechno úplně jiný, ale kus srdce mi tam fakt zůstalo. No. Z čeho bude žít teda ten já nevím, jestli to, no, program, prostě ten pořad. No. Ten se bude vysílat někdy v České televizi, asi na ČT dvojce. No, v září někdy. Violo, on ten název Předkonec má velmi silnou výpovědní hodnotu. A moje otázka zní, jaký bude název další básnické sbírky? No, to je úplně jiný. To je úplně jiný příběh. Ta skoro nečekaný vlastně po tom Předkonci. Takový ostrůvek štěstí. Jmenuje se to Písečné dítě a je to sbírka věnovaná jedné mé přítelkyni, která já myslím jedním z nejcennějších lidí, s kterýma jsem se v životě setkala. A ona je moje překladatelka veršů do polštiny, Dorota Dobrev. A to je skvělý, úžasný přátelství, kde se ty hranice vlastně všeho tak jako prolíná, jestli je to matka, dítě, nebo prostě zvláštní věc. No a potom ovšem už se tvrdě dokročí život a já mám prakticky už sklenutou další sbírku, která se jmenuje Cesta středního hříchu a tady už najednou ten předkonec dolehá spíš jako na mě, už je to jako moje zvládání pěté života, směšný nebo komický vlastně v jedné věci. Já když jsem psala tu sbírku nyní, tak jsem ji psala z pocitu, jak tady ty buddhistické nauky vyžadují tu koncentraci na ten přítomný okamžik. A já jsem měla z toho pocit, že prostě ten přítomný okamžik absolutně nejsem schopná zachytit, protože to neustále vstupuje jak minulost, tak už teda prostě jakýsi vize nebo očekávání budoucnosti a že to prostě není možný. No a pak jsem se odstala v takové jedné situaci takového jakéhosi velice naléhavého varování, téměř jakýsi vize. A tak jsem a tou situací právě najednou v přítomnosti, kterou jsem předtím nemohla uchopit. A já to můžu charakterizovat jedním textem. Znát přítomnost, to se teprve člověku zatočí hlava. Nad minulými propastmi je i budoucnost dávná. Holé teď, bez lávky, bez anděla, od rána do večera. A nakonec té sbírky jsem připojila, já si myslím, že snad nejlepší text, který jsem kdy napsala, to je právě ta historie středního hříchu. To je historie mé první dětské hereze, když já jsem věděla, že mýmu dědovi, který byl lesník, umřel pes, když děda odešel se vší lékařskou péčí, kterou měl. A já, můj tatínek byl za války, emigrace a já jsem, samozřejmě každý dítě hledá nějakého toho otce a tam byl takový mladý kaplan, hrozně blídný, laskavý člověk a já jsem ho strašlivě milovala. On nějak vycítil, že jsem trošku opuštěný dítě, tedy že táta byl v emigraci. Tak byl na mě hrozně hodnej a jednou, to bylo ve třetí třídě obecní, že já jsem nebyla pokřtěná, protože táta měl za to, že si to máme vybrat posléze sami. Takže jsem vlastně nemusela chodit do náboženství, jenomže já jsem jediný předmět, který mě vůbec ze všeho nejvíc fascinoval, bylo právě náboženství. Takže jsem tam byla naprosto, jak říká Němci, Feuer und Flamme, oheň a jiskra. No až do třetí třídy, kde jsme se dostali jako s panem
kaplanem, prostě on nějak přišla řeč na to, že jenom člověk má duši a že tedy jako z tu duši, ta duše, že přijde tedy jako po smrti do nebe. A já jsem tedy jako stuhla. A říkala jsem, velebný pane, a chcete tím říct, že zvířata nemají duši? A on jak byl ještě mladěch a takový zmatený z toho, si nespomněl svatýho Františka, řekl, že ne, že nejsou žádný důkazy na to, že zvířata mají duši. A já jsem ještě pokoušela to dál a říkala jsem, chcete říct, že do nebe nepřijdou ani ty koníčci, co celý den jenom držou, nemůžu, já si to pamatuju, nemůžou se proběhnout ani na louce, protože ve městě žádná není, ani všechny ty zvířátka, co je utiskovali. A on tak chudák ve zmatku, mladý kněz to byl, tak říká, že ne, že prostě ne. A z tohohle vznikla ta povídka, která je trošku jiná, protože já jsem to řešila tím, že jsem si sedla, pak jsem zapomněla, nechala jsem si to projít hlavou, zapala jsem taško. Říkala jsem, tak velebný pane, do nebe, kam nepřijdou zvířátka, já taky nechci. A odešla se. V důsledku čeho jsem se nechala pustit až v 57 letech. Ta povídka není tak jako úplně, ten základ je v tom. Ale je to prostě jako jakýsi můj spor s Pánem Bohem, jak to vlastně myslet s těma zvířatama, když viděli, jaký budeme teda hnusáci a jak s nimi budeme zacházet. Já pak vám teda řeknu, aby jsme nebyli jenom u těch smrťáků. Já jsem teďka psala dětskou, s předkoncem paralelně vznikala ta moje dětská knížka, co vyprávila dlouhá chvíle. A teďka, jako, já jsem měla úžasného psa. A když jsem psala právě tuhle tu cestu středního říchu, teda tu sbírku, ty verše, které jsou v tom, tak jsem rozepsala a začala psát knížku o tom mým prvním psovi. On se jmenoval Ukšuk. A když jsem přinesla si vydavatelce prvních 5 kapitol, tak ona byla velice potěšená. Říkala mi, prosím tě, ale nemůže se ten pes, takový blbý jméno, nemůže se jmenovat nějak jinak. Já jsem vylítla, říkám, co? To je Ukšukovi, pro Ukšuka a vůbec. Tak ona zacouvala. A takže jsem udělala jako nultou kapitolu o tom, jak přišel Ukšuk k svému jménu. Když byl můj bratr Jirka malý a říkal si Ika, tak často opakoval slovo Ukšuk, ačkoliv nikdo nevěděl, koho nebo co tím míní. Až posledce se ukázalo, že Ukšuk je kluk fuksu, malinkatý mimino našich sousedů. A takže jsme potom s bráchou doma říkali všemu, co bylo malý Ukšuk. Že? A protože i Dorotce, ta knižka se jmenuje o Dorotce a psovi Ukšukovi, se to líbilo, tak přišel už k svému jménu. A teďka se stalo něco naprosto nepravděpodobné. Já vám přísahám, že je to pravda. Já už měla dopsaný doslov k psomilům. Když jsem 25. února večer koukala na Animal Planet, kde ukázali dokument, jak nějaký badatelé tam našli kdesi na severu osířelý malinkatý lední medvídě a tak ho odvezli do nějaký zoologický zahrady v Americe, kde ho vypiplávali a to jeho náhradní matkou se stala taková krásná 20-letá holka, blondětý vlasy, super. A jak medvídě rostlo a strašně se vrhalo na psí granule, to byl nejlepší bonbon, hrálo si tam s modrým kanistrem a tak a všechny děti vždycky nalepený na ty skleněný zdi kolem. A oni vypsali soutěž o nejlepší jméno pro to malýho médiu. Asi 13 000 návrhů to vyhrálo jméno Inukšu. Takže jsem tady napsala, že nevím, co tím to americký nebo patrně spíš indiánský dítě myslelo, ale že mám za to, že v každém jazyku Ukšuk znamená něco medvědího, protože i Ukšuk, když byl malý, se podobal spíš medvíděti než psovi. A aby to nebyla vůbec náhoda, tak ta jeho náhradní matka, ta krásná holka, se jmenovala Tara, přesně jako se jmenuje v knížce Ukšukova matka.
Tak to jsem říkala, že to už je i pro mě teda skoro nepochopitelná náhoda. A cituju tam tu Dorotku, tu hrdinku té knížky z nějaký kapitoly předtím. Ta říká, to je nějaké psí tajemství, řekla by Dorotka. Člověk se někdy nestačí divit. A to je konec tam, poslední větr té knížky. No. No, řekněte, že mě nedali tam, oni byli oba, i ta maminka toho Ukšuka, i ten Ukšuk, prostě byli strašně chytrý psi, opravdu neuvěřitelně, mimořádně. Tak jsem si říkala, že jsem to asi nenapsala blbě, když mi dali teda jako znamení, že je to OK. Paní Fischerová, vy máte ve svých básnických sbírkách, ať je to třeba Babí hodina, nebo Matečná samota, nebo Odrostlá blízkost, velice často zachycené životy starých žen. Až bych řekla baladicky. A kdyby vám třeba někdo řekl, jestli byste je dokázala ty své, já je nazývám pro sebe jako komorní balady, třeba srovnat s hlasovými starými ženami. Co byste k tomu tak řekla? Jo, to už byla... Ano, dobře, to je takhle. Jak jsem přišla k téhle sbírce? Já, když jsem začala po těch 30 letech psát, já jsem přestala psát po zase ve 24 letech, když jsem měla pocit, že proti prozám Věry Linhartovi, že se prostě to nemůže postavit, protože no, prostě to neobstojí, tak jsem přestala psát a začala jsem psát, až když můj první muž Karel Michal, že, autor Bubáku pro všední den, spáchal sebevraždu a já jsem najednou stála jako před otázku, co se vlastně stalo, jako o co šlo, když těch celých 16 let, když to takhle skončilo. Že, a celý ten můj návrat k té poezii byl vlastně taky jako velice podivný. My jsme jeli s Josefem Jedličkou, s kterým jsme byli dávní kamarádi a tedy jsme spolu začínali žít jako na Pavlův hrob do Bazily. A já jsem najednou měla před tím oknem tak intenzivní pocit toho Pavla. Ne, to nebyla vize, já jsem nic neviděla, ale měla jsem absolutně jasný pocit toho Pavla. A tak jsem si říkala, no tak to se tady asi někde rozbijeme a on je tady o to, aby se nás odvedl. A když jsme jeli zpátky, nic se nestalo. Já jsem si najednou napsala cosi jako na papír. Když jsem pak ráno uklidila kufry, tak jsem zjistila, že je to báseň a patrně klíčová. A začala jsem psát tu svoji první sbírku Zádušní básně za Pavla Buxu. Že se tam objevila poezie vlastně jako prostředek nebo nástroj, to teda překvapilo ze všeho nejvíc mě samotnou. No, ale já jsem si myslela, že to bude ta jediná knížka, protože mi šlo prostě o to dobrat se toho, ty odpovědi na tu otázku. No a potom, už když to, ještě jsem neměla tu knížku dopsanou, tak se najednou objevila jiná otázka. To jsem byla u doktora v prázdná ordinace, přišla tam, byl takový krásný babí léto, přišla tam velice hezká, taková starší paní, asi 68 nebo co, v nádherných tmavomodrých etaminových šatech s hnědejma listama, plizovaná sukně. A na té sukni ležely tak přízračně reumatismem zkroucený ruce, jako je jiná réva někdy, jak to znáte, ty knoty takový. A já samozřejmě jsem byla jako v rozpacích, jako člověk vždycky, jako v takové situaci jako nejisté, tak jsem... Říká, no, takový krásný den a člověk sedí u doktora. A čím je starší, tím častěji. Takže ta paní se velice tak jako mile usmála a říká, nechte být, on má každý čas v sobě něco krásného. No, tak já jsem vypadla z té ordinace potom teda u toho doktora na ulici a měla jsem naprostý hřebí hlavě, co prostě mohla tato paní ještě teda s těma rukama mít, co je teda na tom stáří tak krásný. No a 6 let skutečně jsem byla naprosto posedlá. Já jsem neviděla na světě nic jiného, já jsem slídila po starý žensky, opravdu jako bych byla na ně nasazená. No a z toho vznikla ta sbírka Babí hodina. A když jsem poslala jako ty verše svý kamarádce Olze Hostovský, že dcera
Egona Hostovského, tak Olga odepsala, co prosím tě, jmenovalo se to Babí hodina, že? Co prosím tě, píšeš o starých ženských, když už teda o nich napsal Halas starý ženy, takže jsem jí odepsala, že Halas na to koukal, na ty starý ženy prostě z hlediska mužskýho, což je jabko, zatímco já o nich píšu z hlediska ženský, což je hruška, čili je to neporovnatelný. No a ona už mi neodepsala, vzala to na vědomí. Takže potud je to, já ty starý ženy velice miluju, ale já jsem právě tím, že pro mě ten problém stál jinak, tak jsem se, nikdo mi to nevyčet, takže mám za to, že se mě podařilo vyhnout se ty ohromné sugestci toho Halase, protože jsem to transponovala prostě do těch problémů mých a těch ženských, které jsem jako poznala. To mě těší, že znáte tolik mých knížek. Do který? Já už si vzpomínám asi, jo? Ano, do té antologie, já troufala. Tak to nevím. Až jim někdo jde, ale vy jste si vyžádala potom některé jiné básně. Takže je to tak, jak jste chtěla. To bylo to jméno, co začínalo nějak už s mojí blbou pamětí na F. Ano. No tak to jste vy. Ano. A nějak jako... Fucimanova. No ano, už jsem chtěla říct Firkušná, to už se jako... Pardon. Dobrý, pamatuju. A bylo z toho něco? No právě. Kdo už by co dal na starý ženský, když jde o fotbal? Tak. A poděkujeme paní Fischerové za krásný večer. Já vám taky děkuji za pozornost. Celý balík. No, bohužel nemám všechny, protože ostatní mají moje celé. Já jsem si je zapomněla vysvětlit. To nevadí.